Matko, přijel jsem prvním letadlem, co to šlo. Já asi umřu. Nebreč. Chtěla jsem ti říct něco důležitý. No, povídej. Mám pro tebe peníze. To bude dobrý. Zůstaň ležet. Peníze. Jaký peníze? Tam je mám. Přijď tam. Kde? Kde je máš? Zase ty. Kde? Zašitý kde? Bože. Žiješ, ještě žiješ, kde je zašitý? V dece.